nám nosí trošku větší porce než normálně. To je ty double. Co? Myslím, že to mám v sobě už, jo? To by byl fofr, ty. Já jim jako rychle, ale zase tak rychle. Ale včera se pobavila Eliška, když mi dala. Já jsme měli dvě masa a jedno, ona mi dala to jedno maso. Jak posunula ten talíř, otočila se na komára, tak se otočila zpátky a už to na sobě. Koukala, kde to je, říkám, no kde by to bylo, jsem vlastně, to není možný, to bylo tak 5 vteřin, říkám, no to ani ne. Peči. V podstatě stačí zavolat a na té klinice oni už nás mají zaregistrovaný, že už podle čísla vědí, kdo volá, ještě se prokážeš tím kódem na kartičce, co máš, a v podstatě tě do 24 hodin tě objednají a když netká vyšetří podle potřeby. Já mám i číslo přímo na tu doktorku, která už měla jako v péči dlouho, takže stačí zavolat a ona mě celá do 24 hodin objedná na rezonanci, která už je potřeba, takže fakt to je docela rychle, je to dobrý, takhle to je fakt.